My tady máme tradiční předvolební pozdrav, který nám přijdou sdělit pánové David Koller a Michal Dvořák. Taková malá tradice, posledně tady byl David Koller a zpíval nám písničku Jsme v prdeli, jestli se nepletu. Jste si to přeložil vy, ona se jmenuje jinak, ale to je... To je jedno, a zpívalo se to tam, ne? Zpívalo. No. A je to taková určitá tradice, kterou bychom tady rádi pěstovali. Je před volbama, pánové z Lucie, teda tohle je skupina Lucifer, ale že jo? Lucifer, tak Lucifer, tak, Lucifer, čili kapela Lucifer, což je taková pobočka Lucie malý, malá. Mají nějaký sdělení, tak Davide, můžete říct, prosím, co je letošní poselství? K letošním volbám jsme vlastně udělali s kamarádama takovou vlastně aktivitu, jmenuje se to Nikakdá nezabudím, je to z jedné písně Karla Kryla, která se jmenuje Tak vás tu máme. A vlastně chceme trochu vyvolat v lidech nějaký pocit, že by mohli přijít k volbám, protože to je důležitý, si myslíme. Dobře. Nepodporujeme žádnou partaj, ani žádný jednotlivce, ale víme, koho nevolíme. A řeknete to písní? Řekneme to starou písní, takovou revoluční naší, ta se jmenuje Oheň. Jo, to je dobrá. Ta je dobrá, ta je zkoušená. Moto. Tak dobře. David Koller, Michal Dvořák. Tam, kde nám bylo mizerně, já už se těším, já se těším. A vím určitě, že jinak. Já vím, ty vůbec nic nemůžeš a
pomozte nám. Oheň, oheň, bude svítit. Oheň, oheň, je. Oheň, oheň, bude svítit, jo. Oheň. Děkujeme.